Na bílinském zimním stadionu se ve dnech 11. až 23. prosince hraje hokej ve velkém. Na vánoční turnaj Christmas Cup se každoročně sjíždí mužstva z celé Evropy a Ruska a není tomu jinak ani na tom letošním. Letos je to již 19. ročník, máme spoustu stálých účastníků, ale každý rok jsou noví a noví a každý rok to posouváme výš a výš. Například letos máme poprvé přímé přenosy. Letošní Christmas Cup se skládá celkem z 5 turnajů dělených dle věkových kategorií. Každý z nich má vlastní slavnostní zahájení, dovednostní soutěže v disciplínách rychlost na jedno kolo, slalom s pukem, přesnost střely a samostatné nájezdy. Po odehrání všech zápasů, včetně velkolepého finále, jsou pak týmy a hráči oceněni za své umístění a výkony při závěrečném ceremoniálu. Já klukům musím teda děkovat, že hlavně vyhráli, i když teda máme tam bohužel několik nedostatků, které musíme zlepšit v dalším zápase. Jinak jsem byl naprosto spokojený s něma. Jsme už tady třetí rokem a můžu říct, že organizace veškerá i sled z těch událostí se nám tady líbí a budeme se sem vracet dál. Já jsem velmi spokojný, lebo se nám darilo. Vyhrali jsme nějaký ten zápasík a bojujeme už o tie najvyššie priečky. Verím, že se nám bude dariť a som spokojný aj s kvalitou turnaja, aj s obsadením, s organizačnými vecami, takže je to fajn.